Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 4.4.2020 a vy posloucháte zprávy, které jsou výjimečné, protože jsou sobotní. Nejdříve průlet koronavirovým světem. Celkem ve světě je 1,095,917 nakažených lidí koronavirem a zemřelo 58,787. Tyto čísla jsou z včerejšího večera, kdy se dělá světová uzávěrka, takže dnes večer ta čísla budou vypadat zase jinak. Podíváme se na Spojené státy. Spojené státy 275,586 lidí nakažených koronavirem, zemřelo 7087 lidí. Itálie jako druhá 119,827 nakažených, 14,681 lidí zemřelo. Španělsko 119,119 nakažených a 11,198 lidí zemřelo. Německo na čtvrtém místě 91,159 pozitivních, 1,275 lidí zemřelo. Čína 82,511 lidí nakažených, 3,326 lidí zemřelo. Francie pozitivních 65,202 lidí a zemřelo 6,520. Írán 53,183 lidí nakažených, zemřelo 3,294 osob. Velká Británie 38,689 lidí pozitivních, 3,611 lidí zemřelo. Turecko 20,921 pozitivních, 425 zemřelo. Švýcarsko 19,606 lidí pozitivních, 591 lidí zemřelo. To byla desítka těch nejdůležitějších nebo nejvíce nakažených zemí. Česká republika je na 24. místě. Pozitivních lidí je 4,194. Zemřelo 56 lidí, uzdravilo se 74 lidí a celkově bylo uděláno 74,170 testů. Nejhůře ve světě si stojí, jak jsme již zmínili, Amerika. A v Americe New York má téměř 100 000 nakažených lidí a 2500 lidí zemřelo. Dále je na tom špatně New Jersey 25 000, Kalifornie má 11 000 lidí pozitivně testovaných. V New Yorku jsou přiváženy provizorní márnice, které jsou tam sestavovány, aby bylo kam ukládat zemřelé lidi. Počítá se s 13% nezaměstnaností a Trump potvrdil, že pokud COVID-19 v USA zabije 100 až 200 tisíc lidí, byla by to prý dobře odvedená práce. Federální vláda vyzývá lidi, aby v rámci zpomalení šíření viru, aby se vyhýbali shromáždění s více jak 10 lidmi a pokud mají v rodině nemocného s COVID-19, doporučují 14 dní zůstat doma v izolaci. Zůstáváme v koronavirovém světě. Světová zdravotnická organizace uvažuje o možnosti přenosu koronaviru vzduchem. Přehodnotila tedy zřejmě svůj přístup a náhled na to, že roušky nejsou potřeba. Protože existuje pravděpodobnost přenosu nového koronaviru vzduchem od asymptomatických nosičů, ale k většině nákaz dochází kapénkovou infekcí vzduchem od lidí se symptomy nemoci, řekl Michael Ryan, ředitel programu WHO pro mimořádné situace v oblasti zdravotnictví na briefingu v Ženevě.
a zdůraznil, že v současné době je publikováno mnoho článků o způsobech asymptomatického přenosu viru. Zdá se, že v Singapuru dospěli k závěru, že asi 6% nákaz je způsobeno asymptomatickými lidmi. Nebudu to vyvracet, říká, ale je naprosto jasné, že na druhé straně je 94% infekcí od lidí s příznaky. Musíme se tedy podívat na to, co je motorem této epidemie. Vždy existuje možnost přenosu viru od lidí bez příznaků. Vždy existuje možnost přenosu viru vzduchem, ale v tomto případě stále ještě předpokládáme, že motorem pandemie je kýchání nebo kašel nebo infikované povrchy, řekl. A je tady jedna zajímavost. Kočka nakažená koronavirem. V Hongkongu byl zaznamenán případ onemocnění kočky. Její majitel byl dříve hospitalizován s nákazou COVID-19. Oznámila to Světová organizace pro zdraví zvířat. Kočka byla umístěna do karantény dne 30. března poté, co se zjistilo, že její majitel je infikovaný koronavirem. Testy později ukázaly, že i ona je infikovaná. Organizaci dodávají, že kočka neměla žádné specifické symptomy. Podíváme se do České televize, kde se lže o 106. Starosta Prahy 6 přiznal, že využil stavu nouze k odstranění sochy maršála Koněva. Včera českými médii proletěla informace, že městská část Prahy 6 v čele se starostou Ondřejem Kolářem nechala z náměstí interbrigády odstranit sochu sovětského maršála Koněva. Na daný incident negativně reagovala spousta politiků. Nyní se k věci vyjádřil i sám starosta, který přiznal, že využil nouzového stavu. Pražský starosta zmiňované městské části Ondřej Kolář, který je za TOP 09, včera promluvil na České televizi, kde prohlásil, že radnice Prahy 6 využila nouzový stav v České republice k tomu, aby odstranila sochu sovětského maršála Ivana Stěpanoviče Koněva z náměstí interbrigády v Bubenči. Nouzový stav přitom v naší republice platí kvůli situaci se šířením nového typu koronaviru. Podle Koláře se přesun sochy plánoval již od září, dodal však, že rada o odstranění sochy maršála Koněva rozhodla na mimořádném zasedání v noci na včerejší den. Včera dopoledne ale mluvčí Prahy 6 Ondřej Šrámek pronesl, že se jednalo o dlouhodobě připravovanou akci, která s opatřeními proti epidemii nemá nic společného. To ale zřejmě nebyla tak úplně pravda. A je fakt, že nebýt Ondřeje Koláře, takže rada by rozhodovala jinak. A kdo je to Ondřej Kolář? Je to prominentní fakan, který v 35 letech se drcá o nebesa. Svým chováním a nadutostí a i činy je na úrovni Henleina. Zřejmě nejde o náhodnou podobnost v našich dějinách s pátou kolonou. Je to on, kdo vytvořil hrozbu, kterou přepisuje dějiny. S tím by ovšem naprosto nesouhlasili všichni, kteří podpořili na náměstích změnu režimu. Chtěli totiž spravedlnost a lepší společnost, svobodu slova a konec elitářství soudruhů, ale nikoliv diktát nadnárodních korporací a útlak fašounů typu Ondřeje Koláře, což je privilegovaný slouha americké ambasády a globalistů. Tak tolik k Ondřeji Kolářovi ze studia Svobodného rádia. Spojené státy v USA poděkovaly za zdravotnický materiál z Ruska. Spojené státy jsou Rusku vděčné za to, že jim nabídlo zdravotnické zařízení pro boj s koronavirem za zvýhodněnou cenu. V sobotu to Sputniku oznámil vysoce postavený představitel americké administrativy. Řekl, oceňujeme skutečnost, že nám Rusko tyto potřeby prodává za cenu nižší než tržní, řekl americký představitel. Americký prezident Donald Trump již dříve poděkoval Rusku za lékařské vybavení, které pomůže zachránit životy Američanů.
Cituji, bylo to velmi krásné gesto ze strany prezidenta Vladimíra Putina. Řekl jsem, že ji přijmu, tedy tu pomoc. Rusko a propaganda mě vůbec netrápí. Přijal jsem od nich spoustu kvalitního zdravotnického vybavení. Může zachránit mnoho životů a přijmu ho i v jakýkoliv jiný den, řekl Trump na tiskové konferenci, když mluvil o dodávce pomoci z Ruska. Počet nakažených koronavirem se na Slovensku pomalu blíží k 500. Země hlásí 471 nemocných. Na Slovensku podle nejnovějších údajů přibylo 21 potvrzených případů nákazy. Celkově tak země eviduje 471 nakažených. Informoval o tom premiér Igor Matovič, který dodal, že v pátek bylo testováno celkem 1889 lidí. V Lánech proběhla tisková konference po jednání poradního týmu prezidenta Zemana. Prezident Miloš Zeman se sešel se svým poradním týmem kvůli situaci s koronavirem v zemi. Hlavním tématem jednání je boj s nákazou, tímto onemocněním. Jednání se zúčastnili také ministr vnitra a předseda ústředního krizového štábu Jan Hamáček, ministr obrany Vladimír Metnar a policejní prezident Jan Švejdar. Jedním z témat bude také rozvoj policie. Již dříve v polovině března jednal Miloš Zeman se svými poradci o koronaviru. Jednání se tehdy zúčastnil i ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. V té době prezidentův tým podpořil návrh ministra zdravotnictví a vyzval občany, aby se začlenili do pomoci ve zdravotních, sociálních službách a službách s nimi souvisejících. Ještě jedna informace ke koronaviru. Lékař vysvětlil, proč je v rámci prevence koronaviru potřeba pít více vody. Specialista na interní onemocnění a nefrologii dr. Arzu Akgil v rozhovoru pro turecký portál Sescu řekl, že voda hraje významnou roli v boji s mnoha nemocemi, včetně nového typu koronaviru. Při této příležitosti zdůraznil, že voda je hlavním nástrojem pro regulaci metabolických procesů v organismu a také pro zajištění dodání výživných látek do buněk, stejně jako pro vylučování odpadních produktů ze životně důležitých procesů. Česká republika nemá nic, čemu by se dalo říkat armáda. Vojenský analytik promluvil o v uvozovkách přínosech spojenectví s NATO. Současná krize v plném rozsahu odhalila veškeré nedostatky a problémy, které má český stát, a to včetně neschopnosti armády v její nynější podobě, tvrdí vojenský expert Jaroslav Štefec. Na svém facebookovém účtu důkladně vysvětluje, proč česká armáda již dnes není schopna plnit své základní funkce. Epidemie nemoci COVID-19 v plné nahotě odhalila problémy, do nichž nás zavlekla hloupost, amatérismus a servilita našich politických, nevím, jak to slušně nazvat, ale mezi sebou si říkají elity. Vůči zemím, které v uplynulých 30 letech pomocí lichocení, lží a korupce vyrabovali naši ekonomiku a udělali z kdysi bohaté a sebevědomé země nesvéprávnou novodobou kolonii bez vlastního majetku, zahraniční politiky a armády, uvedl Štefec. K armádě se ještě vrátíme v příspěvku Ivana Davida. K čemu máme armádu České republiky v nouzovém stavu, když nemá kapacitu na pomoc v jednom z domovů důchodců zasaženém COVID-19, kdy si byla naše armáda považována za světovou špičku v oblasti obrany proti chemickým a biologickým zbraním. Úroveň protichemické jednotky armády České republiky byla oceňována experty z USA i Ruska. Měli jsme kdysi i skvělé záchranné jednotky, velmi dobře se osvědčily v době povodní, v letech 1997 a 2002. Poslední z nich zrušila
ministryně obrany Vlasta Parkanová. Dnes je zřejmě česká armáda kompletně rozkradená. Podle zprávy serveru Sputnik armáda ČR odmítla přijít na pomoc domovu důchodců na Vysočině, který byl zamořený koronavirem. Když se prokázalo, že jeden z klientů domova pro seniory v Břevnici u Havlíčkova Brodu zemřel na COVID-19, požádal krajský úřad, který je zřizovatelem domova, o pomoc armádu. Ve stavu akutního ohrožení života se totiž ocitli všichni seniori bydlící v domově i veškerý personál, který se o ně stará. Na oficiální žádost o armádní pomoc vyžádanou bezpečnostním odborem krajského úřadu podle Sputniku generální štáb armády České republiky odpověděl, že na pomoc přijít nemůže, protože na to nemá kapacity, hlavně že má kapacity na zahraniční mise. Generál Aleš Opat je údajně skvělý odborník, je tedy skvělá i jeho odpověď, je skvělé to, co zbylo z armády České republiky. Kam se armáda propadla po dlouhé řadě v uvozovkách reforem a zeštíhlování od dob Vladimíra Vedchého, šťastného z připojení k NATO, aby mohlo být bombardováno Srbsko, přes Jaroslava Tvrdíka, realizujícího v uvozovkách profesionalizaci armády, až po současného Lubomíra Metnara, který posílá české vojáky na mise NATO kamsi do Afghánistánu nebo do Mali, ale nemá pak kapacity v době významné epidemie. Armáda přece mívala kvalitní zdravotní služby, své epidemiology a odborníky zvládající infekce. Byl jsem jako lékař na vojně v Lounech, když tam v roce 1999 vypukla epidemie žloutenky typu A. Onemocnilo 90 vojáků. Pamatuji si na vynikající odborníky, kteří pomáhali zvládnout situaci. Po 40 letech není armáda schopná podobné akce. Připomeňme si současné úspěchy naší armády, je-li ještě naše, jména i ostatních ministrů obrany, asistujících u tunelu, jimž odtékají české peníze do kapes akcionářů amerických zbrojovek. Miroslav Kostelka, Karel Kienl z USDU, Jiří Šedivý, Vlasta Parkanová, KDU-ČSL, později TOP 09, Martin Barták z ODS, Alexandr Vondra, ODS, Karolina Pík, VV, poté Lidem, Petr Nečas, ODS, generál Vlastimil Picek, Martin Stropnický z ANO, Karla Šlechtová z ANO. K čemu nám je armáda, která má 14 miliard na americké vrtulníky, ale nemá kapacitu na řešení epidemie v nouzovém stavu? Není snad v nouzovém stavu celá armáda? Ne, nejde o nouzi, o peníze. K čemu nám jsou předražené pandury, které nevydrží střet s Felicií? Někomu to zní velmi divně a zvláště hodně zelení vojáci to neradi slyší, ale armáda musí být užitečná i v době míru. Je-li třeba, zatím je užitečná pouze k bratrské pomoci okupačním armádám v cizích zemích. Nebylo by užitečnější věnovat peníze na vybudování potřebných v uvozovkách kapacit, nebo máme na užitečnost armády v době míru úplně rezignovat a převést peníze ve prospěch hasičů a zdravotníků z civilního sektoru, kteří na rozdíl od vojáků seniorům na pomoc přišli? Takže tolik komentář od Ivana Davida a my se podíváme dál. Solidarita ve světě. Tak Turecko zrovna ukradlo ventilátory, které z Číny mířily do Španělska. USA tuhle totéž provedli Francouzům, my Italům, Němci taky a další členové aliance dalším členům aliance. Ironií je, že se navíc všichni rvou o cosi, co je čínské a jako takové přece vůbec v uvozovkách nefunguje. A je to přece jen a jen šmejd. A jen do Itálie už svou pomoc poslali nebo vyslali Čína, Rusko, Kuba a Venezuela. Ty vago, na to. Tak to je poznámka od Terezy Spencerové, od které jsme
čítávali ranní kávičku, ale která v současné době má takovou dovolenou. Takže ještě pár postřehů od Terezy Spencerové a z koronavirového světa. Po ránu pravicový brazilský prezident Bolsonaro, který ještě před pár dny bohorovně tvrdil něco jako klídek, bez tak musíme všichni zemřít, najednou na neděli svolává celonárodní postění a modlitby za vyhnání ďábelského viru, i když výsledek bude nemlich stejný. Nesmíte trápit své manžely a tak se i během domácí karantény malujte, doporučuje ženám vláda Malajzie. Magistrát San Francisca zakázal tašky a další věci na víc použití, protože se jejich opakovaným používáním může šířit virus. Greta se vztekne. A jakmile v New Yorku vyhlásili karanténu, spousta singlů si uvědomila, že je čeká dlouhá samota. A tak už jsou vybrakovány všechny městský psí a kočičí útulky a rostou akcie z Verimexu. Tak to je pozitivní. Tak a ještě tady máme několik zpráv ze sektoru, odkud se k nám dostávají na zprávičky minimálně. Uslyšíte svodku z pátku 3.4.2020 od Boženky Weitingerové. Ruský publicista Anatolij Wasserman ve svém článku pro REN TV předpověděl Spojeným státům totální noční můru kvůli pandemii koronaviru. Někdejší hlavní úderní síla koalice USA se připravuje na začlenění do syrské armády. Nedávno vůdce tzv. Syrských demokratických sil Mazlum Abdi vyzval své partnery z USA, aby zcela přehodnotili vztah k operaci v Sýrii. Byly zveřejněny první výsledky testů vakcíny proti koronaviru. Vědci vycházeli ze zkušeností z boje proti virům SARS a MERS. Trump aplikoval zákon o výrobě v době války, aby zajistil zdroje pro výrobu aparátů pro umělou ventilaci plic, informoval o tom Bílý dům. Je třeba se izolovat od nebezpečí. Lukašenko poskytl svá doporučení pro boj s koronavirem. Včera mi jeden velmi chytrý Rus říkal, že je nutné s koronavirem bojovat fyzicky. Koronavirem se nakazil šéf iránského parlamentu. Předseda parlamentu se stal zatím nejvýše postaveným představitelem iránské politiky, který se nakazil touto nemocí. Gubernátor Kamčatky Vladimír Iljuchin na vlastní žádost odstupuje z funkce. Čínští vědci zjistili, jaký je průběh onemocnění koronavirem u novorozenců. Všichni novorozenci přežili, ale u nedonošeného bylo zapotřebí umělé plicní ventilace. Nemoc probíhá velmi rychle a je provázena zimnicí. Čínský vědec vysvětlil, proč každý člověk musí nosit masku, aby byl poražen koronavirus. Hlavní cestou přenosu nejsou mikroskopické kapénky, ale poměrně velké kapky. Proto by každý člověk měl nosit chirurgickou masku. Velitelé ukrajinské armády skrývají nakažené vojáky. Těžká zranění připisují virtuálním útokům ze strany armády Luganské republiky. Nad jižním pólem Země se obnovila ozonová vrstva. Ta se obnovuje už od počátku roku 2000 rychlostí 1 až 3% ročně. Novorusko slaví 256. narozeniny. 22. března
1764 podle starého kalendáře podepsala imperátorka Kateřina II. Příslušný dokument. Od té doby se na mapách Evropy objevuje nová administrativní jednotka Ruska, Novorusko. Zkouška prostřednictvím epidemie. Život nás učí připravovat se na nejhorší, ale vždy doufat v lepší budoucnost je třeba. Satanovský odhalil tajemství úspěchu v boji s koronavirem. Demokracie musí teď na čas stranou, nebo ti, kdo zůstanou naživu, budou závidět mrtvým. Demokracie není cíl, nýbrž prostředek, a cílem je život a zdraví obyvatel. Skandál v USA. Trump lhal o koronaviru a skrýval strašlivou pravdu. Podle slov politiku věděl o blížící se epidemii několik měsíců dopředu, ale záměrně utajoval před národem možné komplikace, protože nechtěl uvažovat pesimisticky. Vraždící virus pustoší Itálii. Počet úmrtí Bergamu je daleko vyšší, než se oficiálně uvádí. Tragédie, která probíhá v provincii Bergamo, může Itálii i celý svět leccčemus naučit. USA, Evropská unie, Velká Británie, Ukrajina a Gruzie zablokovaly na valném shromáždění OSN přijetí ruského návrhu rezoluce o pozastavení sankcí v době koronavirové epidemie. Americká média šílí z toho, že Trump označil pomoc Ruska za vynikající. Na Ukrajině budou posílena karanténní opatření, plánuje ukrajinská vláda. V Čečně, jako v prvním regionu Ruska, byl zaveden zákaz vycházení. Zastavit koronavirus polovičatými opatřeními není možné. Je důležité řetězec šíření přetrhnout v zárodku. Břidličná těžba vrací úder. V USA byla zahájena velmi agresivní lobistická kampaň proti Rusku a Saúdské Arábii. Američtí výrobci břidlicové ropy se trochu otřepali z ničivého úderu a zahájili protiútok. Lékařka vyjmenovala nebezpečné rady, které nepomohou od koronaviru. 100% pomáhá jen respirátor. Obličejová rouška ochrání jen částečně, a to jen okolí, nikoli samotného nositele. Za vyloženě nebezpečné označila vnitřní užití peroxidu vodíku nebo jiných antibakteriálních přípravků. V Rusku se objevily stovky nových případů, přesto ale méně než včera. Vrcholu epidemie ale rozhodně dosaženo ještě nebylo. Čína odpověděla Spojeným státům na drzá obvinění z obludné lži. Jde prý jen o pokus postavit politické zájmy nad hodnotu lidských životů. Stabilizovat ceny ropy byla avizována v videokonference OPEC Plus. S výzvou přišla včera Saúdská Arábie. Strašlivá a smutná objednávka. Úřady USA objednaly od Pentagonu obrovskou várku pytlů na mrtvoly. Velikost zakázky zaskočí i otrlé a svědčí o tom, že Američané se opravdu chystají na nejhorší. Na ukrajinském ministerstvu zahraničí informovali, kolik občanů se chce vrátit domů. Nedávno ale dali na srozuměnou, že je doma nikdo nečeká. Ruská armáda zahajuje rozsáhlou operaci na pomoc Srbsku. Vyplývá to z prohlášení ruského ministerstva obrany. Letadla ministerstva během 11 letů dodají do Srbska specialisty a techniku pro boj s koronavirem. Operativní štáby Moskvy a moskevské oblasti informují o podrobnostech ohledně počtu nemocných COVID-19. V hlavním městě vzrostl počet nemocných za posledních 24 hodin o 448 lidí.
Budou se školáci muset učit v létě? Ministerstvo školství odpovídá na otázky rodičů, ruských žáků a studentů. Celoruské prázdniny pro školáky končí 12. dubna. Koronavirus ničí americkou ekonomiku přímo před očima. Jen za uplynulý týden zažádalo 6,6 milionů Američanů o podporu v nezaměstnanosti. Sovětské očkování zabrání koronaviru v rozšíření po celém Rusku. Díky očkování proti tuberkulóze, tedy kalmetizaci, je možné doufat v klidnější průběh onemocnění virem COVID-19. Koronavirus žene okupanty domů, vyplývá to z pravidelné zprávy z Doněcké republiky za uplynulý týden. Praze byl v době omezeného vycházení do ulic města odstraněn pomník maršála Koněva. Má být přemístěn do muzea, které ještě neexistuje. Ruská strana nenechá toto počínání bez odpovědi. V Luganské republice se uzdravil první pacient s koronavirem. Na pozorování se v Luganské republice nachází přes 600 pacientů. Starosta Sobjanin vysvětlil, proč nebyly zavedeny propustky pro pohyb po Moskvě. Operativní štáb v Moskvě informuje, že 90% Moskvanů starších 65 let dodržuje nařízený režim sebeizolace. Celkový počet nemocných koronavirem v Rusku činí 4149 osob, 78 subjektech federace. 281 pacientů se uzdravilo, 34 osob zemřelo, provedeno bylo už 500 000 testů. Davy na zastávkách a cestující bez masek, dopravní v uvozovkách karanténa po Kyjevsku nepřestává překvapovat. Vypadá to, že lidé dělají vše proto, aby se virus šířil a nikoli, aby vymizel, komentují situaci uživatelé na sociálních sítích. FSB zabránila dvěma teroristickým činům ve dvou regionech Ruské federace. Byly zveřejněny záběry z drsného zadržení ozbrojenců. Jeden z nich kladl odpor a byl zlikvidován. Ruská letecká společnost Aeroflot navrhla, aby byli evakuováni Ukrajinci, kteří uvízli v Nepálu. O návrhu letecké společnosti informoval ukrajinský ministr zahraničí a vysvětlil, proč je pro Ukrajinu jejich evakuace složitá. Musela by se vyjednat speciální trasa. Vyostření v Donbasu. Ukrajinská armáda opět zaútočila na Doněck. Ukrajinská armáda aktivizovala trestní operaci v Donbasu. Situace se prudce zhoršila. Operace ruské armády v Itálii se dostala do své hlavní fáze. Polní nemocnice v italském Bergamu, kterou pomáhala vybavit ruská armáda, začne brzy přijímat pacienty. Mořská rajčata zaplnila pláže na Filipínách. Absence turistů v letoviscích vedla k přemnožení a přesunům medúz typu Crambione mastigophora, které vzhledově svým tvarem, barvou a velikostí připomínají rajčata. Bezprecedentní situace v OSN předpověděli rozsáhlý hladomor. Podle odhadů OSN už dnes ve světě hladoví přes 820 milionů lidí. Sluha národa, možná, ale ne ukrajinského, poslanec Alexandr Tkačenko prohlásil, že by Ukrajina měla odmítnout pomoc Ruska i v případě významného zhoršení epidemiologické situace.
Napodobují Rusko, Zelenský vysílá ukrajinské lékaře a líh do Itálie. Ukrajina poskytne Itálii pomoc. Na Ukrajině se staví stanová městečka pro nakažené koronavirem. Celkově v nich může být izolováno až 130 tisíc lidí. Muskovi explodoval už třetí prototyp vesmírné lodi Starship. Připomeňme, že právě tato vesmírná loď má být podle Muskových záměrů hlavním prostředkem pro kolonizaci Marsu. Putin podepsal zákon o úvěrových prázdninách. Dokument byl zveřejněn na portálu s právními informacemi a vstupuje v platnost dnem oficiálního zveřejnění. Ve Spojených státech byly popsány další dosud neznámé projevy nákazy koronavirem. Před propuknutím choroby bylo například možné pozorovat zvláštní vyrážku u konkrétního pacienta na pravém stehně. Nic podobného jsme ještě nezažili, světová ekonomika se zastavila. Toto prohlášení učinila výkonná ředitelka Mezinárodního měnového fondu Kristalina Georgieva. S cílem boje proti pandemii Google sleduje pohyb svých uživatelů, informuje o tom tisková služba společnosti. Se zbabělci nediskutujeme. Přichází první reakce z Ruska na odstranění Koněvova pomníku. Zbaběle se zachovali v roce 1938 a celou válku krmili Němce. A stejně zbaběle dnes demontovali pomník osvoboditele Prahy, komentoval ostudnou situaci novinář a poslanec moskevské městské dumy Andrej Medveděv. Vážení přátelé, za dobu, co jsme zpracovávali bleskové zprávy, se zvýšil počet nakažených o 168 lidí, takže konečný počet k dnešnímu dni a k této hodině je 4362 pozitivních na koronavir v České republice. Vážení přátelé, 4.4.2020 je důležité datum. Dnes bude Moskva ve 20.00 hodin našeho času salvami zděl oslavovat 75. výročí osvobození Bratislavy. Kamarádi, přidejte se, zaspívejte si s rodinou či přáteli slovenskou nebo československou a ruskou hymnu. Spojme se v tento okamžik v našich srdcích, bratři Češi, Slováci, Rusové, jejichž otcové, dědové a pradědové neváhali položit své životy za osvobození naší drahé vlasti Československa v roce 1945. Děkujeme ruskému mnohonárodnostnímu státu za přátelství na život a na smrt, které nám přineslo 75 let života v míru. Nikdy nezapomeneme. To je přání od Svobodného rádia, od Ivetky a také ze studia Kladno od Soně Zikmundové a Martina Dukáta. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv, které byly ve druhé části ze zdroje rusvesna.su a v té první byl zdrojem Ivan David, Tereza Spencerová a portál Sputnik. Ze studia Kladno je to od nás všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.